Dobrý den, dámy a pánové, poprosím už o klid a prosím všechny, jako obvykle na úvod, aby si laskavě vypnuli nebo alespoň stišili svoje mobilní telefony, aby nás tady nerušili v průběhu přednášky a následující diskuze. A vítám vás tady na další pátečnické přednášce. Tak, co se týče tady příští přednášky, tak ta proběhne příští pátek zase od 17 hodin, to je 1. září, a budeme tady mít Davida Černého, dva černí po sobě, že? Davida Černého, etika a filozofa, se kterým budeme probírat velmi aktuální téma, a to je etika války. V souvislosti právě se současnou válkou na Ukrajině jsme se domluvili na toto téma. Vítám taky ty z vás, kteří se nás teďka dívají online. Pokud můžete, tak budeme rádi, když se nás někdy přijdete podívat i naživo. No a připomínám, že už v průběhu streamu můžete pokládat otázky, které potom budou předány panu přednášejícímu na konci. Tak, doufám, že jsem řekl na úvod už všechno a tím pádem bych tady rád přivítal našeho dnešního malého přednášejícího, kterým je Dan Černý. Ahoj. Ahoj, ahoj. A s Danem už se známe, protože jsme měli jednu přednášku, bylo to tuším na konci roku 2020. A poslední přednáška před Vánoci byla to o tom, proč se nedalo sfalšovat přistání Američanů na měsíci. A dneska teda jsme se domluvili, že si povíme něco o kryptozoologii. Takže já jsem moc rád, Dane, že jsi s nás udělal dneska čas a předávám slovo. Děkuju. Tak dobrý večer. Dneska si budeme povídat o kryptozoologii. Já se vás na začátek zeptám, jestli tady někdo mezi vámi je, kdo by připouštěl možnost existence nějakých takových velkých primátů. Jestli je tady někdo, kdo si říká, co když tam někde jsou? Ne, stejte se, zvedněte ruku. Kdo. To jo. Tak to jsem netušil, že tolik lidí. Dobrá, tak to se mi líbí. A čemu víc fandíte, jestli severoamerickému Bigfootovi nebo Yetimu z Himalají? Tak kdo víc věří Bigfootovi ze severoamerických lesů, zvedněte ruku. A kdo víc himalajskému Yetimu? A super, Yeti má víc fanoušků. A je někdo, kdo by věřil na tohle, na Loch Nessku z vás tady? Nebo věřil, kdo by nevylučoval její možnost? Nikdo. Dobrý. A tady z těch oblud, poslední obrázek, poslední otázka na úvod. Je někdo, kdo by si myslel, že existují gigantický hlavonožci nebo Mokelembembe, dinosaurus v Africe, nebo sea serpent, čili mořský had? Na něco takového tady lidi věří? Super. Tak to je dobrý. Tady je hodně nadšenců kryptozoologie. No takhle, tahle přednáška jako nebude úplně klasická kryptozoologická přednáška. Já jsem se rozhodl, že se na kryptozoologii podíváme trochu jako zvenčí, mimo takovou tu kryptozoologickou komunitu, protože když posloucháte klasickou přednášku o kryptidech, což je vlastně ten cíl zájmu kryptozoologie, ty záhadní tvorové, tak většinou se dozvíte o nějakých pozorováních někde v odlehlých končinách světa. Dozvíte se nějaký historky o tom, že někdo viděl tohle, někdo viděl tamto a pak se povídá, co by to tak mohlo být, nejčastěji nějaký vyhynulý tvor. No a mě napadlo, že bychom se podívali dneska vlastně na, že bychom studovali přímo tu kryptozoologii, než ty samotné kryptidy. Dost mě inspiroval evoluční biolog Jan Zrzavý, jestli ho znáte. Já jsem s ním před časem probíral vlastně možnost existence Bigfoota a chtěl jsem to od někoho, kdo není kryptozoolog, kdo je prostě, zajímá se o tu antropologii a tak. A pan Zrzavý mě teda jako řekl hodně zajímavých věcí a odkázal mě na tuhle knížku a vlastně na práci Derena Neyše, což je paleontolog, který ale se věnuje kryptozoologii jako, jak bych to řekl, no jako že ji studuje a studuje ji spíš z toho psychologického a dejme tomu sociologického hlediska a hlavně udělal výbornou jako práci v tom,
že šel po těch příbězích, po těch historkách, co neustále kolujou, a opravdu si dal tu práci a vypátral jejich původní zdroje. Takže například neuvěřitelná věc, jestli znáte severoamerického Bigfoota, tak si představte, že až v 50. letech 20. století se úplně poprvé objevila myšlenka, že by mohl mít srst. Do té doby byl Bigfoot považován vlastně za takového domorodce, holýho obra, který tam chodil, a vlastně až nějaký pozorování v 50. letech ho poprvé popisuje jako chlupatýho opočlověka, nebo jak to říct. Takže naprosto doporučuji, bohužel tato knížka v Čechách nevyšla, i když Darren Nash tady má nějaký přeložený knížky, ale jsou to většinou paleontologický, tak bohužel Hunting Monsters tady u nás nevyšlo, což je škoda, ale je psaná docela příjemnou angličtinou a dá se objednat, takže naprosto doporučuji, je tam hromada informací. No a jako takový kryptozoologický background bych vám ještě doporučil knížku od Erika Biffitota, Tak jako dinosauři, ta u nás vyšla, a hlavně v té první části se vlastně člověk doví ten kontext, ty kořeny kryptozoologie, jak vlastně vznikla ještě před 20. stoletím. Tak to jen tak na úvod, no a jenom zběžně si pojďme připomenout, co to ta kryptozoologie vlastně je. Je to obor, který byl zakládán někdy, dejme tomu, v 60. letech 20. století, kryptozoos a logos, čili jakoby zájem o skrytá zvířata, a byl zakládán jako seriózní disciplína. Bohužel skončil tak, jak skončil. Dneska je to v podstatě záhadologický cirkus. Dneska to většina lidí zařadí mezi ufologii a parapsychologii a podobné věci, což je docela škoda, protože myslím si, že je na kryptozoologii spousta věcí zajímavých. Tohle je vlastně zakladatel toho slova kryptozoologie, Bernard Helmans, který založil v 80. letech také Mezinárodní kryptozoologickou společnost. Je to strašně zajímavý, byl to hrozně zajímavý člověk, takovej nadšený přírodovědec, ale zajímal se o spoustu jiných věcí, byl dokonce jazzovým zpěvákem, ale co je možná zajímavý, zná tady někdo z vás komiks Tintin? Belgický komiks Tintin? Tak protože Bernard Helmans byl taky Belgičan, tak nejenom proto, ale kamarádil se s autorem Tintina Hergem, a je dost pravděpodobný, nebo vlastně je jasný, že tady k té epizodě Tintina Helmans Hergeho inspiroval. Knížka, první kryptozoologická knížka, kterou Bernard Helmans napsal, vyšla v 50. letech. Jmenuje se klasicky Na stopě neznámých zvířat, což je takový typický, většinou ta kryptozoologická literatura, tam má slovo stopy a skrytá zvířata a záhadná, a furt jsme na stopě nějakých podivných tvorů. A vlastně už v téhle knížce, tahle knížka má takovou strukturu klasické kryptozoologické literatury. Čili na úvod se tam dozvíme o nějakých velkých objevech, velkých živočichů, samozřejmě takovou královnou kryptozoologie, kterou se rádi kryptozoologové ohání, je Latimerie podivná, která byla objevená ve 30. letech 20. století, a je to vlastně zástupce lalokopoutvých ryb, o kterých se myslelo, že vyhynuli v druhohorách, na konci druhohor. A těmito objevy si vlastně připraví takovou půdu, samozřejmě tam zmíní gorilu, hroší kalidrejského, okapy, a tím si připraví půdu, protože je možný, že ještě spoustu takových zvířat neznáme a že se někde ukrývají. No a pak vlastně začne povídání o všech těch Bigfootech a dinosaurech, kteří možná někde přežívají, a vlastně celé to většinou zakončuje s nějakým takovým ekologickým poselstvím, že bychom měli chránit přírodu a tak dále. V roce 1982 Bernard Helman zakládá Mezinárodní kryptozoologickou společnost, ve znaku má žirafu okapy, a vlastně tahle společnost si klade za cíl najít co nejvíc takzvaných kryptidů, čili těch záhadných zvířat. Ze začátku se k téhle společnosti hlásí, nebo do ní vstupuje celá řada renomovaných odborníků. Později vlastně
v roce 1998 tahle společnost zaniká z finančních důvodů. Asi prostě už ta kryptozoologie nebyla v té době tak sexy, ale v 80. letech byla, dá se říct, na vrcholu. Mimochodem, v polovině 80. let taky Bernard Helmans vydává první seznam kryptidů a jejich tam, ten seznam má 138 položek. A i když my si dneska kryptozoologii spojujeme hlavně jako s těmi obludami, s těmi monstry z moří a plesiosaury z jezer a dinosaury z džunglí, tak je tam spousta kryptidů, kteří vlastně jsou hrozně obyčejní. Jsou tam nějaký malý veverky ze stromů a já nevím co všechno. Takže tím je to zajímavý. Bohužel dá se říct, že z toho dneska zbyly hlavně takový ty největší hvězdy. Tak, to je jenom taková grafika, kde všude na světě máme tahuplné tvory. Takže vidíte, že opravdu svět by měl být zabydlený samými neznámými příšerami. To jsem asi chtěl použít k tomu seznamu kryptidů. No, i v Čechách máme kryptozoologii. Asi znáte Ivana Mackerleho, který se zajímal o záhady tak obecně, ale jeho výprava do Mongolska, do poušti Gobi, za tajuplným Olgojem Chorchojem je do dneška legendární. Sice to je ten červ, Olgoj Chorchoj, který má zabíjet na dálku a domorodci nebo místní obyvatelé té pouště si o něm vypráví hrozné historky. Dopadlo to klasicky, v podstatě nic nenašli, i když panu Mackerlovi se udělali nějaké obrovské boláky a museli expedici předčasně ukončit. Ale nejslavnějším kryptozoologem naším je cestovatel Jaroslav Mareš, který bohužel před 2 lety zemřel. Je to uznávaný cestovatel, nebo byl to uznávaný cestovatel, hrozně se zajímal o hmyz, dokonce udělal v oblasti entomologie několik objevů, popsal několik druhů největších dravých brouků Manticore, tohle je Manticora imperator, takový nejslavnější brouk, který pan Mareš popsal. A samozřejmě ovlivnil spoustu lidí, především svými kryptozoologickými knihami, on psal teda taky cestopisy, psal hrozně poutavě a já jsem na těchto z těch jeho knížkách vyrůstal a hrozně jsem to hltal, protože když je člověk menší a zajímají ho ty záhady, tak narazí na spoustu bláznů, kteří tvrdí hromadu nesmyslů i proti základní logice, ale zrovna pan Mareš psal docela uvěřitelně a patřil k takovým těm serióznějším autorům tady té literatury. No a ale bohužel dneska vlastně vidíte, že z kryptozoologie se stala spíš taková senzace. Tohle je z muzea kryptozoologie někde ve Spojených státech a opravdu je to už spíš takový cirkus a bohužel už málo kdo bere kryptozoologii vážně, což je možná škoda. Tak, jenomže ty kořeny kryptozoologie se sahají mnohem hlouběji. Bernard Helmans nebyl první, kdo uvažoval nad tím, že by nějaké vyhynulé druhy mohly někde přežívat v těch zastrčených koutech světa. A vlastně, když se podíváte na ten seznam kryptidů, tak tam převládají, nebo aspoň velkou část tvoří vyhynulé druhy, které známe z fosílí, ale považujeme je za vyhynulé. A teď mám pro vás takovou otázku, abych vás taky trochu zapojil. Co myslíte, kdy vlastně lidé začali uvažovat nad tím, že by vyhynulí tvorové mohli dodnes přežívat? Nějaký to století. Konec 18. začátek 19. Má někdo nějaký jiný nápad? Já myslím, že dřív v momentě, kdy objevili, že existují skamenělidy, velké dinosaurové potvory, a v době zámořských kulturních kostelů viděli tvory, které předtím neviděli. Pozorně si potvory, že byla menší, ale když to mají, já bych typoval, že ještě dřív, protože jde o to, že pokud
Ano, ano, výborně, já se omlouvám, je to trochu chyták, ta otázka měla být položena takhle a jsem rád, že vlastně jsme se k tomu dostali. Je to tak, ono sice máš pravdu, samozřejmě s tím, že považovali nějaký předpotopní potvory a tak, ale vlastně dřív se vůbec nějak moc neuvažovalo nad tím, že ty druhy, který Noé zachránil a tak, že by mohli vymřít. Vůbec třeba, dejme tomu v době renesance nebo tak, se moc nenosila otázka toho, že by nějaký druh jako celek mohl vyhynout. Protože vlastně až do osvícenství se byla hlavní autorita Bible a podle toho výkladu té Bible vlastně nebylo možné, aby Bůh dopustil nějaký vyhynutí nějakého celého druhu, který zachránil na té arše. Takže vlastně až v době osvícenství se začaly objevovat první myšlenky o tom, že tvorové mohou vymírat jako kompletně celý skupiny. Lidi se začali hrabat v hlíně, nacházet fosílie. Tady mám ještě nějaký ty středověký bestiáře, kde vlastně se často objevovaly mýtická zvířata vedle reálných. Samozřejmě to bylo naprosto běžný, lidi to moc neodlišovali a nezabývali se nějakým vymíráním těch zvířat. Tady ještě jsou nějaké takové krásné ukázky toho, jak to všechno míchali. Jenomže právě v době toho osvícenství se tím začali zabývat víc, ta věda, na tu vědu se a na ten rozum se kladl větší důraz a vlastně ty lidi si takhle začali skládat ty kosti, začali objevovat tady ty, jak to říct, tyhle obrovský lenochody z doby ledový, o kterých si původně mysleli, že to byly kočkovitý šelmy, protože měli obrovský drápy, ale pak se přišlo na to, že to vlastně byl obrovský lenochod. Začali objevovat samozřejmě mamuty, začali objevovat obrovský čtvrtohorní, mají ty, jak to říct, je to megaloceros, ale prostě tuhle megafaunu začali objevovat a bylo jim divný, že vlastně tyhle velký zvířata, z nich třeba jako mamut patřil mezi ty největší, měl ty největší kosti, jaký v té době viděli, tak kde vlastně ty zvířata jsou? Bylo jim to divný. Říkali si, no dobře, to jsou jasné kosti, to už jsme dokázali, že fosílie a tady ty kosti jsou, že to nejsou hříčky přírody, že patří k reálným tvorům, ale kde teda ty zvířata jsou? A vlastně jeden z prvních, koho napadlo, že mohli vyhynout, byl právě v tom 18. století Buffon, známý vědec, a ten vlastně tak nějak jako si začal pohrávat s tou myšlenkou vymírání. Dostal se do sporu s prezidentem Thomasem Jeffersonem. Ano, to je Thomas Jefferson, to je jeho mamut. Nevím, jestli to víte, Thomas Jefferson, dá se říct, byl jedním z takových prvních kryptozoologů, protože věřil tomu, že v Severní Americe pořád někde žijou exempláře severoamerického mamuta, jak mu říkal, my dneska víme, že to byl mastodont. A když byla například uspořádána průzkumná expedice do Louisiany, do těch oblastí, tak nařídil, aby se tam poohlédli taky po nějakých živých exemplářích právě mastodontů. Byl fanatickým sběratelem kostí, v Bílém domu je skládal dohromady a říkal, že ho věda baví víc než celá politika. A dostal se samozřejmě do sporu s Buffonem, protože Buffon mu říkal, že to nejspíš vyhynulo, ale on tomu zatvrzele věřil. Nicméně takových expedicí za za vyhynulými tvory bylo víc. No, dostáváme se k Georgi Cuvierovi, který, abych tak řekl, zjednodušeně udělal za celou tou debatou tečku, kdy vlastně on prosadil myšlenku, že opravdu druhy mohly vymírat a že vlastně, co je mrtvý, to je mrtvý, to, co vykopáváme ze země, to už živý nenajdeme. Čemuž pořád spousta lidí nechtěla věřit. Musíme si uvědomit, že tehdejší svět byl mnohem větší než dneska, na světě žilo mnohem méně lidí než dneska a ty
zapadlý kouty, ty byly větší a bylo jich víc. A Cuvier vlastně založil srovnávací paleontologii a opravdu vehementně prosazoval myšlenku, že druhy vymírají. Jeho slavný citát, který kryptozoologové strašně rádi používají, je tenhle ten. Naděje na objevení nového velkého druhu zvířete je velmi malá. On to tenkrát vyslovil v kontextu toho, že pořád byly expedice za mamuty a hledali se obrovští lenochodi a já nevím, kde si, co si, ale Cuvier byl přesvědčený, že nic z toho nenajdou. Kryptozoologové v takových těch klasických kryptozoologických literaturách často tohle ukazují na tom takovou tu aroganci těch vědců. Podívejte se, Cuvier tenkrát řekl, že už neobjevíme žádný velký zvíře, že prostě víme všechno a tak dále. No a přitom chvilku po něm jsme objevili hrošíka liberijského, pak následovala gorila, to jsou všechno objevy zvířat z 19. století, což jsou docela velcí savci. Panda velká byla objevená v 19. století. Okapi v roce 1901, nebo varan komocký o pár let později, to jsou velké druhy zvířat a vlastně podívejte se, jak ten Cuvier se mýlil. Jenomže ten Cuvier to řekl v kontextu toho vymírání. On chtěl podpořit tu myšlenku, že ty zvířata, které známe z fosílí, už dneska živá nenajdeme. A v tom se nemýlil. Opravdu jsme nenašli žádného mamuta, ani megalocera, ani megatérium nebo podobnou megafaunu. No. Tak. Když přišla průmyslová revoluce, vlastně tak někdy v té polovině 19. století, tak samozřejmě to není doba jenom páry a tak dále. Je to doba i velkých cest. Cestovatelé objevují kouty Afriky, kouty Jižní Ameriky, přinášejí neuvěřitelné příběhy. Do toho lidé se stěhují do měst, začínají mít volný čas, objevují se časopisy s oddechovou literaturou i knihy, začíná se tvořit takové podhoubí, dejme tomu popkulturu, i když to je až mnohem později. A vlastně hltají všechny ty neuvěřitelné příběhy z těch cest a do toho, jako na potvoru, přichází objev dinosaurů. Prostě nemohlo se to jako dohromady sejít líp. Někdy v 50. letech 19. století jsou dinosauři představeni světu. V Křišťálovém paláci se koná obrovská výstava modelů známých dinosaurů, tenkrát jich neznali moc. Ale už před dinosaury znali některé pterodaktyly nebo ichtyosaury, vodní plazy, takže i to tam nacpali a vlastně byl tam takový prapředek Jurského parku. No a když se to otevíralo, ta výstava, tak vlastně udělali takovouhle večeři v útrobách Iguanodonta, což byl vlastně první popsaný dinosaurus. A tím vlastně představili dinosaury světu. A v té době právě, jak se lidé začínají zajímat i o tyhle ty věci, tak se zjistilo, že je docela praktický, výnosný, nevím, jak to říct, představit ta zvířata široké veřejnosti. A vlastně vzniká něco, čemu se říká paleoart, o dějinách paleoartu bychom se taky mohli povídat. Do té doby se totiž vyhynulí tvorové kreslili nebo zobrazovali čistě jen jako překreslení těch kostí, těch fosílí. Nedělali se rekonstrukce. Ale právě s objevem dinosaurů a poptávce veřejnosti se začali objevovat umělci, kteří ty kosti obalovali masem a přinášeli takovýhle pěkný pohlednice z pravěku, což lidi hrozně bavilo. A když na obálce nějakého takového časopisu nebo novin byl nějaký takovýhle pěkný drak, tak si to rozhodně koupili.
No a jak jsem říkal, v 19. století taky vzniká oddychová literatura, braková literatura, lidi to hltali a samozřejmě vznikají i první příběhy, které zakomponují do svého děje dinosaury. Tady se nám to všechno tak nějak jako prolíná, proplítá. Dostanu se z toho. Jules Verne vlastně je jedním z prvních, který umístil dinosaury do svého příběhu Cesta do středu země, kde vlastně navrhl, že může být v podzemí nějaký ekosystém úplně uzavřený od okolního světa, kde vlastně ty podmínky jsou zachovány jako z pravěku a kde by mohli přežívat dinosauři. Což byla prostě fantastická myšlenka, inspirovaná jednak těmi výpravami za ztracenými tvory z předchozí doby, jak jsme si ukázali toho Thomase Jeffersona, jednak inspirovaná novými objevy dinosaurů a pravěkých tvorů. Arthur Conan Doyle samozřejmě o pár desítek let později píše svůj Ztracený svět, kde už vyloženě do toho promítne nejenom tady to, ty výpravy a dinosaury, ale dokonce i pověsti domorodců. Protože Ztracený svět se odehrává na jeho amerických stolových horách a tam mají kolovat nějaké zkazky domorodců, že na těch horách, kam se nikdo nikdy nedostane, žijí podivní tvorové. On to tak pěkně všechno spojí. No a samozřejmě čtenáři to hltají, jsou to úspěšní romány a začnou si fantazírovat a začnou takhle nad tím dumat, jo, co kdyby někde opravdu ještě pořád přežívali. Do toho se nám dostává film, to se taky skvěle spojilo, a film má tu skvělou vlastnost, že je ještě autentičtější a přesvědčivější než psaný slovo. Tohle je adaptace románu Ztracený svět z roku 1925. Je to, v té době to byla obrovská senzace, byla tam použitá animace loutek, jak to později použil Karel Zeman v Cestě do pravěku. A lidi vlastně do té doby nic takového neviděli. Působilo to na ně v podstatě jak Jurský park pro lidi v devadesátkách. Ona ta touha po těch mýtických tvorech, která vlastně je už ze starověku, ona vlastně nikdy nevymizela. Akorát v tom 20. století i v 19. bylo potřeba tomu dát takový jako vědecký racionální rámec. Lidi pořád lákali draci a lítající obludy a já nevím co, vodní příšery, jenomže v tom 20. století bylo trochu divný jako věřit na jednorožce, na draky, co plivou oheň a tak dále. A tak vlastně si do těch oblud promítli ty dinosaury. Najednou, jako to, že někde v džungli žije drak nebo v jeskyni, to je takový jako pro děti. Ale co kdyby to byl ten dinosaurus? V té době to ještě pořád byla novinka. A musíme si uvědomit, že dinománie v podstatě trvá dodnes od 50. let 19. století. Zájem o dinosaury nikdy neutuchal. Takže ty dinosauři krásně zaplnili to místo po těch dracích, o kterých si třeba dřív lidi mysleli, že někde můžou žít. A vlastně zaplnili to na mnoha úrovních. Jenomže co třeba s obry a jinými takovými mýtickými tvory? Na začátku toho 20. století patřila gorila k hrozně tajuplným zvířatům. Sice jsme si řekli, že byla objevena už někdy v polovině 19. století, ale výzkum goril vlastně začal až ve 20. letech 20. století a na začátku lidi gorila hrozně fascinovala. Byla to taková představa takového silného, tajuplného, nebezpečného obra. Do toho se ještě objevovaly. Jo, tady to je vlastně popkulturní zobrazení gorily z počátku 20. století. Tady to je ilustrace k nějakému románu, tady to vidíte Michaela McDonalda. Takhle si dřív lidi představovali gorilu. Oni toho o ní moc nevěděli. Ale ta gorila byla hrozně úspěšný tvor a
Autoři, spisovatelé, kreslíři se snažili jít tady tomu zájmu naproti. Mimochodem do toho ještě spadá objev vlastně pralidí, neandertalského člověka a tak dále, k tomu se ještě dostaneme. Tady můžete vidět třeba, že na začátku 20. století vznikla hromada filmů s gorilama. Lidi to nějak prostě fascinovalo, přitahovalo. A takovým vrcholem je samozřejmě King Kong, který vlastně jako, to není nic jiného než přerostlá gorila. No a do toho samozřejmě, jak jsem říkal, byly objevy paleontologů, právě byl objeven neandrtálec a celá řada tady těch pravěkých hominidů. Takže to lidi taky bavilo a taky si to takhle spojili dohromady. Takže obry, vlastně dá se říct, nahradili tady ti tvorové, kteří se později vlastně promítli do Yetiho a do dalších podobných tvorů. Tak já se omlouvám. No a vlastně tahle celá jaksi linie novodobě fantastických zvířat pokračovala až do těch 50. let k tomu Bernardu Hevelmansovi. Teď to zní tak nějak jako hrozně smutně, když rozkrýváme to popkulturní pozadí tady těch kryptidů, ale jako nemá to být debunk, je to jenom tak vysvětlení toho backgroundu těch tajuplných tvorů. A samozřejmě musíme se zeptat, jaká je šance. Vždyť to přece nemůže všechno vycházet jenom z popkultury a z toho, že lidi sněli o tom, že někde by to opravdu mohlo být. Jaká je teda reálná šance, jestli by se nějací takový tvorové mohli ukrývat někde v lesích nebo v jezerech a tak. Takže podíváme se na to. Co my vlastně, já si tady vezmu Bigfoota, pak se podíváme i na nějaké jiné tvory. Musíme se podívat, co vlastně máme za důkazy o Bigfootovi. Nejčastěji jsou to šlápoty, kterých je nalezena celá řada a s nimi je obrovský problém, protože vlastně i když v té oblasti třeba působí celá řada přírodovědců, odborníků, terénních biologů a tak dále, tak vždycky na tyhle stopy, světe div se, narazí nějaký automechanik nebo provozovatel hospody. A byl takový antropolog, profesor Grover Krenz, který víc věřil právě tady těm lidem, než odborníkům, než kritikům. A ten tyhle stopy sbíral a byl do toho hrozně nadšený. Ale vlastně všechny ty stopy, i tahle nejslavnější zmrzačená noha, jak se jí říkalo, vlastně byly odhaleny jako podvod, respektive nebylo prokázáno, že by patřily reálným tvorům. Existuje o tom vlastně detailní rozbor, jak třeba, já to nechci popisovat do detailů, ale některé ty stopy měly třeba takový ty daktyloskopické rýhy, na kterých se hodně jako profesor Krantz odkazoval. A i ty vlastně byly debankovaný, protože nějaká pryč nebo nějaká hmota, která tvrdne, tak při tom schnutí udělá velmi podobný takový drážky a spíš se zdá, že to je z toho. Potom máme spoustu chlupů z Bigfoota, což je to úplně nejcennější. Já se omlouvám, já se tady trošku otočím list, že nepamatuju si všechny jména a tak dále. Někdy kolem roku 2013 byla udělána taková obrovská akce. Brian Sykes byl vlastně hlavním, jak to říct, genetikem nebo člověkem, který měl tyhle ty vzorky prozkoumat. To je on, bohužel je trochu rozmazaný v pozadí. A navštívili hromadu svědků, kteří viděli Bigfoota po celém světě, nejenom v Severní Americe, sbírali od nich vzorky chlupů a pak je vlastně analyzovali, byl to docela rozsáhlý průzkum, natočili o tom potom i takovou krátkou sérii dokumentární a všechny chlupy patřily známým zvířatům. Nebyl tam jediný nějaký záhadnější chlup,
Byly tam případy, kdy lidi překvapilo, kde se tam to zvíře vzalo, to sice ano, ale bohužel žádný neznámý tvor tam nebyl. Mě na tom nejvíc bavilo, takhle, já jsem tady o tom slyšel, pak jsem zkouknul i ten seriál, nejvíc mě na tom bavilo, když se to ty lidi dozvěděli. Oni byli hrozně přesvědčení, že opravdu viděli Bigfoota, že tam nechal ten chlup, že ho sebrali, že to je opravdu od něj. Dokonce tam byly případy, kdy to byly vytržený chlupy z mrtvého těla, že zastřelil Bigfoota, vytrhnul chlupy a měly to být přímo chlupy jako od něj, takže nemohlo dojít k záměně. A ty lidi koukali, nevěřili tomu a pak to úplně odmítli. Říkali, to někde jste vyměnili, to jste špatně udělali, já vím, že to jsou prostě Bigfootí chlupy. Tady tomu se říká kognitivní disonance, kdy vlastně člověk, který je o něčem přesvědčen, tak se toho přesvědčení nezbaví ani tváří v tvář realitě nebo důkazům. Já teda možná na chvilku odbočím. Já si to tam dám takhle, ať nekoukáte pořád na tohle pána, ať je to zajímavý. Já jsem se setkal tady s tou kognitivní disonancí například u svého táty, to je jenom tak pro odlehčení, kdy on jednou si mi stěžoval, že dneska ta tyčinka kofila, že je strašně malá, že prostě to dělají hrozně malý a že už si to nekupuje. A že když on byl mladý, tak prostě byli mnohem větší. No a tak já nevím proč, prostě vygooglil jsem si různý obrázky starých obalů kofily, kde překvapilo mě, že i v první republice tam byla uvedená gramáž a ta kofila se od první republiky nezměnila. Na rozdíl od ostatních tyčinek, ty jako měnili gramáž, ale ta kofila byla furt stejná, furt vážila nějakých těch 35 nebo 37 gramů. Tak jsem to tátovi povídal a on říká, to nevím, co se to tady na mě hraje za habaďůru, to není možný. Takže prostě, ale jako ty etikety byly pravý, a to nebylo, já jsem si nemyslel. A stejně tomu neuvěřil. Takže kognitivní disonance hraje tady v tomhle případě velkou roli a u spousty lidí, i u spousty odborníků, třeba tady zrovna na Yetiho nebo Bigfoota, tomu propadne. Když jsem viděl některý, jak to říct, no, vlastně odborníky, kteří se rozhodli, že se problematice Bigfoota budou věnovat, tak to začalo většinou tím, že chtěli jenom přijít na to, jak to teda doopravdy je. Vydali se tam úplně s čistou myslí do těch končin a tak. Naladění velmi kriticky, bouchnul do zařízení. No ale postupem času, jak se tomu věnovali víc a víc a víc, jak si vyslechli čím dál tím víc svědků a tak dále, tak se do toho propadli až vlastně už si odmítli připustit, že by to mohlo být jinak, než že prostě musí přinést důkaz existence Yetiho. Tam bylo hrozně zajímavé, že snad jenom jeden tady ten odborník vlastně uznal, že by to nemuselo být tak, jak si spoustu let myslel. Tak, kromě chlupů máme ještě například některé filmové záznamy nebo fotografie. Tohle je nejznámější filmový záznam. Pořídil ho v roce 1967 Roger Patterson a Robert Gimlin. Tenhle filmový záznam zkoumala celá řada odborníků, neví se, jako důkaz to brát nemůžeme. Reálně vlastně, i když je to asi nejlepší záznam Bigfoota, jaký máme, tak není na to moc co zkoumat. Stejně dobře to může být člověk v kostýmu jako nějaký vyhynulý gigantopitek nebo nějaký jeho příbuzný. Nicméně máme nějaký nápovědy v kontextu. Kdo to byl ten člověk, který pořídil tenhle záznam? Darren Nash potom pátral, zjistil, že Roger Patterson byl takovej taškář, dá se říct. Byl to fanoušek Bigfoota a rok předtím, než pořídil tenhle film, tak vydal knížku, kde o Bigfootovi píše
A kde dokonce nakreslil obrázek, který překreslil z jiný ilustrace, který se nápadně podobá tady tomu. Tak je tam samice, která přesně takhle jde. Jako kdyby si tu scénu už dopředu načrtnul a vlastně pak ji někde se svými pohunky natočil. Ale co k tomu víc říct, jako důkaz to brát nemůžeme. Nicméně pořád je to asi jeden z nejlepších a nejpřesvědčivějších a nejostřejších záznamů Bigfoota, což je také jako zvláštní, navíc v dnešní době, že vždycky to jsou takový rozmazaný záběry. Pak ještě máme vokalizace, čili zvukový projevy Bigfootu, a tam už je to úplně jako nepřesvědčivý, protože každý je úplně jiný. Ty nahrávky těch zvuků jsou tak rozdílný, že v žádném případě nemůžou patřit jednomu druhu. No, takže vlastně my nemáme nic moc o Bigfootovi. Tam tohle, kdybyste řekli místním, kteří jako na tom postavili svůj biznis a věří tomu a tak dále, tak vás asi zlinčujou, ukamenujou, protože tam tomu věří všichni, dokonce tam pořádají i výpravy za Bigfootem, když si zajedete někam do té severní, na sever Severní Ameriky, do Kanady, tak tam určitě narazíte na průvodce, kteří vám zprostředkují setkání s Bigfootem. Většinou to vypadá tak, že vás zavedou někam do lesa a tam třeba ťukají na strom a vy čekáte, jestli se ozve odpověď. Odpověď se samozřejmě ozve, někde z dálky je ťukání, pak ten průvodce začne nějak volat nějakým takovým Bigfootím skřekem, Bigfoot vám odpoví, zaplatíte peníze, jedete domů a jste spokojený. Takže takhle to tam funguje. Tady můžete krásně vidět některý nadšený lovce Bigfoota. Tohle, prosím vás, je člověk, který hrdě svírá v dlaních skamenělou hlavu Bigfoota. Není to nádherný? Jako, už jenom to, že mu nikdo nějak moc nevysvětlil, jak funguje fosilizace, tak i kdyby, prostě je to šutr, já si nemůžu pomoct. Tady ten člověk, ten je taky zajímavý, ten má v mrazáku hlavu Bigfoota, ale tu si střeží jako oko v hlavě, nikoho k ní nepustí, nepustí z ní ani chlup, aby se třeba nějak prozkoumal, aby se zjistilo jako konečně něco. Říká, že to je prostě rodinná památka, že to nemůže ničit. Milion důvodů, proč prostě nemůže pustit chlup z Bigfootí hlavy. Já jsem viděl ty videa, je úžasný, jak je přesvědčivý. No. Ale tak hold. Takže ty lidi tomu věří tak, že vy jim to nevymluvíte. Věřím tomu, že kdyby někdo tu hlavu vzal, prozkoumal, zjistil, že to je, nevím, modelína s medvědí kůží, tak nejen, že by nepřesvědčil jeho, to je jedno, ale spoustu jeho fanoušků by taky nepřesvědčil, samozřejmě. Takže tam je to velmi silně zakořeněný. No a jedním z takových nadšenců, co jsem říkal, byl právě Grover Krenz, který byl dost problematický. On opravdu nesnášel jakoukoliv kritiku, zasazoval se o to, aby Bigfoot byl uznán jako reálný zvíře. Dokonce ho na základě těch otisků popsal pod vědeckým jménem. No zkrátka, než v roce 2002 zemřel, tak už měl pověst, jakou měl, a nikdo ho nebral bohužel vážně. Je tu ještě jeden velký problém, a to je sběr environmentální DNA. Spousta terénních biologů sbírá vzorky environmentální DNA, což je prostě taková pozůstatková DNA, kterou zvířata zanechávají skoro všude. A to hrozně pomáhá vlastně odhadnout počet druhů, jaký druhy žijou v nějaký lokalitě, případně jak migrujou, kde se můžou nacházet a tak dále a tak dále. A zrovna jako sever Spojených států je, jak bych to řekl, v tomhle ohledu to není žádná neznámá krajina. Tyhle ty biologové tam běžně pracují, sbírají to. A kdyby tam nějaký Bigfoot byl,
tak myslím, že už dávno bychom o něm věděli něco víc. Měli bychom o něm víc zpráv, než jenom nějaký skamenělý hlavy a podivný odlitky stop. Environmentální DNA se použila poměrně nedávno i při průzkumu jezera Loch Ness. A tohle není žádná autentická fotka, to je nějaký, tuším, ilustrace k nějakému vydání Sherlocka Holmesa, nevím přesně. Novozélanďan Neil Gemmell se rozhodl, že odebere vzorky eDNA z jezera Ness a že vlastně zjistí, jestli tam teda opravdu je něco neznámého. Co se týče jezera Loch Ness, tak samozřejmě většina těch fotek jsou prostě z podvody. To, co jsme viděli na začátku, to byl podvod. Takovým nejpřesvědčivějším fotografickým důkazem je tato Reincova fotografie kosočtvercový ploutve z počátku 70. let. Robert Reince byl docela seriózní člověk, nebyl to žádný jako podvodník, byl to vynálezce, inženýr, nebyl to prostě nějaký takový, co by si doma schovával šutr a říkal o něm, že to je nevím co. A on si, protože byl bohatý, tak si vybavil takovou lodičku se sonarem, s podvodním fotoaparátem, který snímal. No a jední noci tam vyfotil sérii fotografií, na kterých se objevily tyhle kosočtvercový ploutve. Myslím, že ty fotografie jsou teda dvě. Celý to byl takový filmový pásek, kde byla série fotografií. A tenhle film, aby nemohlo dojít k nějaký manipulaci, tak byl zapečetěný a posílala se prostě vyvolat někam, aby ho nikdo nemohl ovlivnit. No, jenomže když se na ten pásek podíváte, tak fotka, která v pořadí předchází týhlenství, je tahle. A teď to už nemám ukazovátko. Tady vidíte, že vlastně tahle fotka zachycuje stejnou situaci. Je to nějaká rýha na dně, tam vidíte bubliny a nějaký takový ten binec. A zkrátka je evidentní, že to je ten týž výjev. Akorát tady někdo přidal ty stíny do toho tvaru té ploutve. Kdo to udělal? Jestli si chtěli ty lidi, co to vyvolávali v laboratoři, z Reince vystřelit? To nevíme. Ale myslím si, že máme jako pádnej důvod se domnívat, že ta fotka prostě byla padělaná. Nicméně tady máme Neila Gemmella, novozélandského biologa, který se rozhodl, že tomu učiní přítrž a že vlastně proskoumá eDNA z jezera Ness. Tak to v roce 2019 udělal a našel tam asi 3000 druhů různých živočichů. Překvapilo ho, že tam žije obrovské množství úhořů, kteří určitě, když jsou dost velcí, tak můžou stát za nějakými pozorováními. No ale kromě toho tam třeba objevil DNA i tady toho tvora. Jestli pak víte, co je to za tvora. Je to údajná fotografie Loch Nessky někdy, já nevím, ze 40. nebo 30. let. Je teda dost nejasná. Ale bylo potvrzený, že DNA tady toho tvora tam 100% je. Prosím? Auto to není. Auto moc DNA nemá. No, do dneška se spekuluje, že to je prostě nepovedená fotografie labradora. A skutečně DNA psů byla v jezeře nalezena, dokonce i lidská DNA. Takže i to jsme z jezera vytáhli, ale Loch Nessku žádnou, bohužel. Takže tak. Jinak samozřejmě velkou otázkou jsou hlubiny oceánů. Tam nevím, jak může fungovat sběr environmentální DNA. To jsou tak veliký prostory, že nechci říct, že tam může žít cokoliv, ale jestli bychom fakt někde chtěli hledat nějaký podivný tvory neznámý, tak určitě tam, ale k tomu se ještě vrátím.
No, nesmrtelnost kryptidů. Musíme se teda automaticky zeptat, když vlastně nemáme důkazy, rozbor jezera Ness vlastně nic nepřines, nenacházíme ani stopy po Bigfootech a tak dále, kde pořád jako se berou ty zkazky, proč ty kryptidové jsou tak nesmrtelní, proč se pořád udržují, co vlastně, jak si je tím, jak to říct, mě napadlo hrozný slovo, prostě kde se to pořád bere? Jedno z vysvětlení je, že samozřejmě dochází k přepisování zpráv. To známe i my, dneska jako v novinách dobře víme, že když se objeví nějaký článek, tak samozřejmě redakce to nejjednodušší, co udělají, je, že ho v podstatě přepíšou. Opravdu se musí narazit na seriózní redakci, která by si ověřovala pravost nějaký zprávy nebo něco takového. Takže většina takových těch zpráv, které se objevují v kryptozoologické literatuře, například pozorování mořského hada někdy za první světové války, při nějaké explozi měl být vyvržen had, velký mořský takovýhle netvor na hladinu a chvilku tam jenom tak plavat a pak se probrat a zase zmizet v hlubinách. Tahle zpráva se víceméně pořád cituje dokola v mnohých literaturách a Darren Nash šel po stopách té reální původní zprávy. Dostal se někam do 30. let, 20. století, takže ta původní zpráva ani není z první světové války, z doby první světové války. A zjistil, že vlastně původně to byla povídka, kterou o rok později nějaký novinář nějakého místního deníku z ní udělal prostě zprávu. Proč to udělal, nevíme, 1. apríla nebylo, ale prostě udělal z toho novinovou zprávu pro nějaký místní tisk, asi potřeboval zaplnit místo a pak už to jelo. Pak tuhle zprávu citoval další časopis a další a pak se k němu dostal Bernard Helmans a řekl si, ha, tak už tenkrát za první světový. Takže přepisování zpráv, není to nic nezvyklého. Často se dozvíme, že hodně tady těch novinových zpráv pochází třeba z nějaký povídky, nebo to původně bylo v aprílovém vydání nějakého časopisu. Ale jak už se na to nanese ten čas a to všechno, tak na ten původní zdroj se zapomene. Tohle je Mokelem Bembe, dinosaurus ze střední Afriky. A tady vlastně došlo k něčemu podobnému. Tady došlo k tomu, že se tvrdí, že už domorodí pygmeové, já nevím co, už odedávna tam si vyprávějí tady o tom tvorovi a tak dále, že když za nima zajdete, ukážete jim obrázek dinosaura, že vám řeknou, jo, to je ono. Ve skutečnosti ale s tím přišli Evropani, nebo i lidi ze Spojených států, kteří, teda konkrétně jeden, který někdy v roce 1900 prostě přišel tady s touhle vizí dinosaura a rozšířil to po světě. Byl to takovej, jak to říct, no, člověk, co měl rád senzace. A už se to lidi chytli a šířilo se to hlavně proto, že to mělo dobrý podhoubí. Protože v té době si lidi představovali, že džungle střední Afriky se od druhohor nezměnily, že je to tam všechno stejný, ty močály a mlhy a tohle všecko. A že vlastně tam určitě se nezměnila moc ani ta fauna. Takže ono to bylo takový líbivý, dinosauři byli moderní, všichni si mysleli, že žili v těch močálech a potřebovali vodu. Ono totiž, ta představa Mokelem Bembe vlastně neodpovídá jako reálným dinosaurům, který známe my dneska, ale odpovídá té staré představě dinosaura. Už jenom to, že je třeba ve vodě. No a opak je pravdou, že jo? Ta Afrika se velmi měnila, tam ty džungle nebyly pořád a hlavně chudáci domorodci vlastně nikdy o žádném dinosaurovi tam nevyprávěli. Další věcí je, že ty pozorovatelé se můžou snadno splést. Ne, úplně jako splést. Totiž mozek je nástroj na přežití. Není to nástroj na pozorování nebo na přemýšlení. Je to nástroj na přežití.
A pro takového člověka je z evolučního hlediska rozhodně výhodnější, když nějakou plavající větev na hladině bude v první chvíli považovat za nějakého nebezpečného tvora, než že si vždycky řekne, to je jenom klacek. To by to pak krokodýlové měli hrozně jednoduchý. Takže ono je to dobrý, proto často se nám zdá, že vidíme nějaký stín a pak se zjistí, že je to jenom pařez, nebo když člověk jde, jak vidí nějakého velkého psa a zjistí, že to je kus kamene. To se děje úplně běžně, ale roli v tom hraje ještě jedna věc. Náš mozek, kromě toho, že není moc dobrý na pozorování, i s tím myšlením mívá problém, tak ještě mívá problém s pamětí. My si špatně vybavujeme to, co jsme reálně viděli. Byly dělaný pokusy na tohle, dokonce přímo i u jezera Nes, kdy nějaký studenti tam prostě na nic netušící chodce narafičili takovou jako habaďůru, protáhli větev kolem hladiny, měli tam samozřejmě nějaký svůj kompars, který křičel, hele, tamhle něco je, a chudák nějaký turista, který tam byl, tak se šel podívat, že jo, on to neznal, dobrý. A když se ho hned ptali přímo na tom místě, když to ten dotyčnej viděl, co by to mohlo být, tak říkal, no to bude nějaká větev, to je. No a když potom vlastně někdo jiný se ho jako zeptal, že jo, já nevím, o 20 minut později, pane, co se to tam dělo, co to tam bylo za humbuk, co to tam plulo, tak už si většinou nebyl jistý, jestli to byla větev. A druhý den už byl přesvědčený, že to větev nebyla, že viděl příšeru ze jezera Nes. Prostě ta paměť, a čím jako dál jsme od té situace, tím je to horší a horší. Takže ta desinterpretace toho, co vidíme, je velmi častá. Tak, já se musím podívat, co tam mám dál. Ano, a to samé se děje třeba v Severní Americe. Ono jde taky o to, a já se tomu vlastně ještě pak budu věnovat. Ono totiž medvědi chodí vzpřímeně, hlavně medvědi grizzly, tohle nevím, jestli je grizzly, to asi nebude grizzly, ale grizzlyové, kteří v té oblasti žijí, tak jsou schopní ujít stovky metrů, možná i někdy kilometry, prostě vzpřímeně. A když to ten člověk neví, který zná medvědy jenom z televizních dokumentů, kde jsou hlavně běhající po čtyřech, tak uvidí takovýhle medvěda, co se takhle projde, řekne si mu, nějaký divný medvěd, dobře. No ale už za těch 20 minut si není úplně jistý. A druhý den už by přísahal, že viděl Bigfoota. Tady jde totiž o to, že kromě toho, že náš mozek je špatný v mnoha věcech, tak ještě špatný v jedné věci. Takový hejt na mozek, koukám. On si totiž myslí, že víme víc, než reálně víme. My si myslíme, že naši přírodu známe hrozně dobře. Viděli jsme hromady dokumentů, víme, jak vypadá vlastně medvěd, víme, jak velryby krásně jako plavou a plácají ocasem, víme, jak skáčou klokani a tak dál. No ale jak moc reálně ty zvířata známe? My třeba neznáme nějaké chování některých zvířat, protože vlastně třeba v těch dokumentech nám to neukazují. To je typický příklad plejtváka Sejvala, který samozřejmě vlastně plejtváka každý zná, to je vlastně jasný, takový krásný obrázek z dronu. Když ho nějaký cestovatelé na lodi uvidí, mají radost, že tam na ně šplouchá ploutví, vyfukuje samozřejmě tu vodní tříšť, vlastně vydechuje z těch nozder, co má na hlavě. No jo, jenomže oni, plejtváci, nebo i jiný velryby, nebo hlavně tenhle plejtvák Sejval, dělá i jinou věc. On si tak jako lebedí v tom, že si takhle lehne na hladinu, otevře tu tlamu a když tam jsou nějaký chaluhy nebo nějaký takový ten bordýlek, tak on to spásá a on takhle vydrží na hladině s tou otevřenou tlamou i hodně dlouho, pak to vypadá nějak takhle. Ta tlama vyčnívá nad hladinou klidně i metr, metr a půl. Za tímhle útvarem ty turisti ještě vidějí to dlouhé tělo, ze kterého vidějí většinou jenom
ten dlouhý kousek a máme mořského hada. A některé nákresy těch pozorování docela přesvědčivě ukazují, že spousta pozorování mořského hada, že za ně může tady ten plejtvák sejval. Teď si ještě představte, ono o mořském hadovi se často říká, že má nějakou hřívu, to se často popisuje. No tak když plave v těch chaluhách a v tom bordílku, tak je obalený tím a ono to tak může vypadat. A já jsem tady zapomněl dát fotku hlístouna stříbřitého, tak si to můžete třeba, nevím, když si to budete pamatovat, můžete se podívat, jak vypadá hlístoun stříbřitý. Ten taky může za spoustu pozorování mořského hada a on opravdu vypadá jak mořský had, jak byste jako řekli, on je asi 17 nebo 16 metrů dlouhý, je to takový, má takový úhořovitý tělo, je světlej a má za hlavou takový nějaký výrůstky, trny. A protože, kdo z vás ví, jak vypadá hlístoun stříbřitý? No, jenom 3 lidi, no. Takže vy ostatní, kdybyste cestovali na lodi a viděli ho, tak budete přesvědčený, že jste viděli mořskýho hada. A mrzí mě, že jsem na něj zapomněl, protože to je opravdu jako impozantní ryba. Lachtan. Lachtana známe z dokumentárních filmů, nebo tady ze zoologické zahrady, jak je vždycky na pláži, vyvaluje se, že ho potápí silový ryby. No ale moc lidí třeba neví, že lachtan je strašně dobrý horolezec. Že po skále i docela strmý dokáže vylízt hrozně hluboko a dokáže se dostat hodně daleko od vody. I klidně jako nějaký ten kilometr. No a pak, když takovej turista jde po horách, tak vidí lachtana. Ale první, co ho napadne, určitě není to, že to je lachtan. Protože tam jako nečekáte, že tam bude lachtan. No a tak vznikají různé pověsti o různých podivných tvorech, takhle jako z vyšších částí a tak dále. Je to prostě známý zvíře v neznámém prostředí. Tak, další případ, to mám taky rád, to je queenslandský tygr. Nevím, jestli někdo z vás slyšel o queenslandském tygru. Má to být jakoby kočkovitá šelma, pruhovaná, která žije v Austrálii. A často je popisovaná, jakože běhá po zemi a je pruhovaná, přeběhne před autem a tak dále a tak dále. No jo, jenomže v té samé oblasti žije tady ten stromový klokan, klokan stromový, správně, který je docela vzácný, spousta lidí, kteří žijou jenom ve městě, tak ho třeba ani neznají. No a ti, co ho znají, tak ho mají spojenýho s tím, že je na stromě. On tenhle klokán vlastně neopouští strom. On je furt na stromě, je tam a vždycky, když je nějaký vyobrazení nebo když je v dokumentárním filmu, vy ho vidíte prostě na stromě, v jeho přirozeném prostředí. Nože oni občas taky slezou dolů. A je to jeden z mála klokanů, který dokáže zadníma nohama jako běhat. Nemá je spojený, ale dokáže každou hejbat jinam. Většina klokanů prostě jak poskakuje, tak je mají synchronizovaný, ale tenhle klokan taky skáče, ale umí i cupkat. No a najednou, když vám tohle přeběhne přes cestu, tak si řeknete, sakra, jestli já jsem neviděl toho slavného queenslandského tygra, o kterém už jsem tolik slyšel. To je taky další věc, že my něco očekáváme, co uvidíme. Jestliže jste v oblasti, kde je Bigfoot, no tak samozřejmě, že tam neuvidíte medvěda, ale Bigfoota. Mimochodem, dneska jsem si ještě pouštěl, asi znáte všichni koalu, že jo? Kdo z vás viděl koalu chodit po zemi? Klidně na nějakém záznamu, jako ne v reálu. My máme koalu vždycky spojenýho, jako jak se objímá, jak prostě vy ho vezmete z toho stromu a on se hned zase takhle chytí, objímá. Tak vám doporučuji podívat se, jak koala chodí po zemi. Je to strašně zábavný a když vám takový zvíře přejde přes cestu, tak si říkáte, co to sakra bylo. Protože on chodí tak trochu jako plas, on takhle dává tlapičky a vypadá hrozně nezvykle. A je to zase známý zvíře v neznámém prostředí a pak už máme kryptida. Teď mám pro vás
test. Tady máme 6 zvířat a byl bych moc rád, kdybyste mi řekli, který se v Čechách nevyskytují. To není jako vědomostní test, to je jenom tak, aby jsme si ukázali, jak moc dobře známe naše prostředí, o kterých byste řekli, že tady běžně nejsou jaksi ve svém přirozeném prostředí, jaký druhy zkrátka sem do české přírody nepatří. Cože? Nahlas? Takže ty říkáš dvojka, pětka. A ještě nějaký zvíře, jako může jich být třeba víc. To je moje hrozně oblíbený, ta trojka, ta je skvělá. Dobrá, možná bychom to mohli udělat tak, jestli poznáte, co je to za... Ne, to nepoznáte, to nebudem dělat. Má někdo ještě nějaký jiný návrh? U nás žijou všechny? Slimáka. Tak dobrá, tak ne, měl jsi pravdu. Petr měl pravdu, je to pětka. To je galapážská ještěrka. Ale tak jako u nás v přírodě, kdybyste ji viděli, řekli byste, že je to něco divného. Jako. Jinak všechny ostatní u nás běžně žijou. Teda los u nás se vyskytuje v jižních Čechách, není jich tam moc, ale je to zvíře, který do české přírody patří. Ten slimák je úžasný, to je nejtypičtější český slimák, jako původní, ne, teď nemyslím ten invazní druh španělský. A já mám pocit, že jsem ho i viděl, jo. Ale je fakt, že ten jeho zjev je tak exotický, že vlastně překvapí. Támhle ta čtyřka, ví někdo, co to je? Správně, plch zahradní. Ale když to člověk nezná, tak vlastně jako si řekne, to je nějaký tarbík někomu utek. No a tady máme kvakoše nočního, který je můj oblíbený opeřenec, mám ho moc rád. A tohleto, ta trojka, ta je strašně super, protože to je mládě slípky zelenonohý. A v zoologické zahradě tady v Praze mají kvůli ní speciální cedule. Protože tam je vždycky velká cedule, tam je fotka tady toho kuřete a upozornění, nehlašte nám tohle zvíře, je to mládě slípky zelenonohé, neuteklo z klece, je to běžný pták, který patří do české přírody a občas vodní ptáci zavítají i do našich výběhů, protože se jim u nás líbí. Takže tam bylo, lidi prostě neznají tohohle tvora, hlásili ho nějakým zaměstnancům, že jim uteklo nějaký pštrose někde z výběhu a tak to vyřešili cedulema, protože těch hlášení asi bylo opravdu hodně. Ještě mám takový dobrý, jo, tady vidíte samozřejmě dospělou slípku zelenonohou, vidíte, že má skutečně zelený nohy. Tak. Jestli to můžu říct, tak ta slípka žije na motorských jedníkách tady v Praze. Je tam poměrně velká populace. No, oni jsou běžní, jako... Jsou. A běhají po vodě taky mimochodem. Jednou jsem to viděl na vlastní oči, je to úžasný. Tak a ke správný kryptozoologii patří kryptozoologické historky. A já mám jednu úžasnou, kterou jsem docenil až zpětně. My jsme jeli s bráchou a jeho synem, čili mým synovcem, někam na čundr, jeli jsme vláčkem. Tomu synovcovi, malýmu Vládíkovi, bylo 5 let. A teďka takhle jsme jeli kolem tohohle pole. A on najednou, klokánek. My jsme koukali, a tam vyskakovala srnka. Jenomže protože ten malý Vládík vlastně znal mnohem líp klokánka z televize, z dokumentů, z obrázků, z knížek, tak první, co ho napadlo, když viděl tu vyskakující srnku, ze který byl vždycky vidět jenom kousek, že to je klokánek. To je prostě jev, který je u tady toho, u kryptozoologie, dejme tomu, nebo u odhadování reální podstaty zvířat hrozně běžný. A to je to, co nás naučí popkultura a co reálně je venku.
My si myslíme, že jako jak jsme obklopení lesy a tak, že rozumíme té přírodě, že známe srny a jeleny a tak dále, že to je naše přirozené prostředí, ale ve skutečnosti je naším přirozeným prostředím popkultura. Nás formují filmy, dokumentární filmy, to, co vidíme v počítači, na internetu, v knížkách a tak dále, víc než reálná příroda. Znáte tohle zvíře? To je kolibřík. A už jste ho někdy viděli na vlastní oči? A nezaslechli jste občas nějaký takový zkazky, že někdo viděl kolibříka tady v Čechách, že mu asi uletěl, že já když jsem byl malej, tak jsem slyšel asi třikrát od někoho, že viděl naživo kolibříka, že asi někomu uletěl nějakému chovateli a že prostě to nemohlo být nic jiného než kolibřík. To jo, ale tohle musí být maličkatý, že jo? Sejkory jsou dost veliký, teda modřinky ty jsou malinký, to je pravda. To je nějaká noční mobil, vypadá. No, je to samozřejmě dlouhozobka svízelová ve skutečnosti. Ale k čemu tady došlo? Totiž my, nebo většina lidí, zná kolibříka. Jeho amerického ptáčka, nejmenšího na světě, je na reklamách, je prostě v dokumentech, je všude. Nenajdete člověka, který by neznal kolibříka. To, tomu nevěřím, nebo dobře, najdou se některý na hlaváku, ale nenajdete člověka, který by prostě nikdy neviděl kolibříka, ne naživo, ale neznal by ho zkrátka. Jenomže je spousta lidí, kteří neznají docela běžný český druh dlouhozobku svízelovou. Do karet té dlouhozobce hraje i to, že ona je to noční můra, lišajovitej motýl, která ale lítá ve dne. To je zase jako další věc. Kdyby vypadala jako běžný motýl, tak si člověk řekne motýl. Jenomže ona je to denní noční motýl. A ještě navíc sosá takhle tím sosákem právě jak kolibřík tu šťávu z květu. A když nemáte informaci o dlouhozobce svízelový, tak tam máte tu rezervní informaci o tom kolibříkovi, kterou ten mozek okamžitě vytáhne, aby to spojil. Protože mimozemšťan to nebude, že jo? Musí to být nějaký zvíře a tak ten mozek nám to hned spojí a ten člověk potom už ne za 20 minut, ale už za minutu je přesvědčený, že viděl kolibříka. A tohle je prostě jedno takový z těch zkreslení, kdy my si myslíme, že třeba přírodu známe, ve skutečnosti ji neznáme a objevujeme věci, které vlastně ani reální nejsou. No, tak je na oko. Má, no. Nějaký observatel? Nevím, už mě na to někdo upozorňoval a já jsem si říkal, že se musím podívat na oko dlouhozobky svízelový, ale co vím o hmyzu, tak on mývá jako všelijaký šílený oči. Takže... No to bude nejvarnější, že to není. No jasně, ale... Ano. Právě, no, je to docela dobře vidět. No. Jako to je takový fakt ideální případ, kdy může dojít k záměně a kdy vlastně nevíme, na co se koukáme. Nebo interpretujeme si hrozně špatně to, co vidíme. Tak, a já jsem ještě chtěl tohle. Já myslím, že jako ideální příklad tohle zná každý, kdy nás masivně ovlivňuje popkultura takovým způsobem, že v Německu nebo v Rakousku si spousta dětí myslí, že prostě krávy jsou fialové, protože tu krávu v reklamě na milku samozřejmě vidějí třeba několikrát za den, když to krávu na pastvě tu třeba neviděli nikdy. Jako může být, ale já si myslím, že třeba jako děti na základních školách zřídka, kdy vidějí krávu jako ve městech,
a notabene za nějakých speciálních světelných podmínek. Že opravdu tam asi víc hraje roli ta masáž popkultury, ve který vyrůstáme všichni a i když si myslíme, že nás tolik neovlivňuje, tak nás ovlivňuje šíleně. Dobrá, už se dostávám k závěru, takže brzo bude diskuze, takže už to pak na mě můžete pálit a zadupávat mě do země. Otevřená vrátka. Teď to strašně vypadalo, že já jsem tu kryptozoologii zadupal do země, že prostě nemůže existovat žádný neznámý tvor, že známe celou planetu a všechno je jenom popkulturní polívka, ve které všichni plaveme, která nás mate. A jako úplně bych se nevzdával, jsou tady věci, které mi přijdou hrozně podivný, nebo ne hrozně podivný, ale které jsou prostě zajímavé a bylo by zajímavé o tom zjistit víc. Jedním z nich je... tak to se omlouvám. Jedním z nich je... Já to nemůžu přeskočit. Tak, já se k tomu pak dostanu. Totiž, skutečně nacházíme nový druhy. Nový druhy i relativně velkých savců. Tohle je pavijánec Kipunji, objevený v roce 2003, pekary, langur, niamanský a tak dále. Tyhle tvorové, navíc je u nich zajímavý, že byly objeveny takovým způsobem, že nejdřív byly zkazky domorodců, když se nějaký vědec nebo biolog vypravil do nějakých takových míst, tak slýchal od domorodců zkazky o těchto z těch zvířatech a potom následující expedice je objevila. Takže ona jako ta kryptozoologie vlastně úplně jako nedá se říct, že by to byl úplný nesmysl. Tohle, prosím vás, je Tim Flannery. Nejúspěšnější kryptozoolog, nebo jeden z nejúspěšnějších kryptozoologů, australský paleontolog, odborník na savce a klimatický aktivista, který objevil asi 17 nových druhů během své kariéry. Spousta z nich jsou docela velcí savci. Mezi takový nejznámější patří klokan Dingizo, nebo tady to ani nevím, jak se říká v češtině, je to nějaká vačice, Telefomin, pojmenovaná podle kmene, který o ní věděl, Kuskus. Kuskus bude asi nějaký podruh vačice, nevím přesně co. Omlouvám se za svoje nedokonalé vědomosti v téhle oblasti. A tenhle kryptozoolog, který byl tak úspěšný, byl dokonce úspěšnější než celá mezinárodní kryptozoologická společnost, než vlastně skoro všichni kryptozoologové, protože já jsem to hledal a mám takový pocit, že žádný kryptozoolog nikdy žádný nový druh nenašel. Doufám, že se mýlím, že tam budou nějaký kryptozoologové, aspoň s nějakými zářezy, ale realita je taková, že tenhle pán je úspěšnější než prostě celá kryptozoologická, jak to říct, nechci říct komunita, disciplína. Má to jenom jednu vadu, tenhle pán není kryptozoolog. Je to prostě normální vědec, normální biolog, který dělal svou normální práci. A některé jeho názory jsou sice trochu šílený, ale byl to takový dobrodruh a je velmi uznávaným odborníkem. V Austrálii byl vyhlášený Australanem roku 2007, řediteloval muzeu v Sydney. Takže se nabízí otázka, jestli vlastně vůbec tu kryptozoologii jako přírodovědnou disciplínu potřebujeme, když vlastně tu práci kryptozoologů dokáže obstarat vlastně normální biolog. Nicméně kryptozoologie začíná, nebo je zajímavá, spíš podle mě z hlediska sociologie a psychologie, kdy vlastně je to takový zajímavý hřiště, který zkoumá to, jak vnímáme svět a jaký závěry z toho vyvozujeme. A abych nekončil úplně pesimisticky, jsou tady ty divné věci, o kterých jsem mluvil, a to je třeba Homo floresiensis. Na ostrově Flores, asi to víte, byl tuším v roce 2005 objevený druh Homo sapiens, kterýmu se říká hobbit, je to asi metr vysoký takovýhle
malý človíček, který tam žil dlouhý generace v odloučení od kontinentu a tak dále. Tak byl to zajímavý ekosystém, protože tam žili i na tom ostrově obrovský varani, takže tyhle malí človíčci to museli mít veselý. Mimochodem tam taky někde poblíž, tuším, žili miniaturní sloni, takže to musela být opravdu docela zajímavý biotop. Jenomže hned na sousedním ostrově, na Sumatře, docela už dlouho kolujou historky o orangu Pendekovi. O takovým malým hominidovi, který je vzteklej a já nevím, dělá binec. A ty zkazky prokazatelně existovaly dávno předtím, než se objevil Homo florentiensis. Samozřejmě většina lidí se tomu vysmívala, protože to patřilo přesně do té řady všech těch hominidů, který známe po celém světě, a že jich je jich strašně moc. Ale tohle je taková divná věc. Mě by zajímalo, kdy vlastně Homo florentiensis, dejme tomu, reálně vymřel, případně jak dlouho je možný, aby se udržely nějaké historky v nějakém společenství vlastně nějakých lidí. Takže tohle třeba je taková fakt věc na prozkoumání, jak to, že tyhle ty dva jevy si sedly, Homo florentiensis a Orang Pendek, jsou sice každý na jiném ostrově, ale ty ostrovy jsou docela blízký. No a například ještě taková věc, co mi vrtá hlavou, já bych se potřeboval zeptat nějakého odborníka na chobotnice. My samozřejmě známe historky o obrovských chobotnicích, které některý mají v rozpětí, já nevím, milion metrů. Prostě ty historky jsou přehnané. Největší chobotnice, kterou známe, je tahle oceánská, která může mít 9 metrů v rozpětí. Na druhou stranu o chobotnicích víme, že rostou celý život. Současně ale taky víme, že se nedožívají vysokého věku. Že hned po rozmnožení umírají, teda samice ofous později, ale vlastně po tom, co se vyklube snůška mladých chobotnic, tak samice umírá, samec dřív. Jenomže co když z nějakého důvodu ta chobotnice se nemůže rozmnožit, ať už má parazita, který vyžere rozmnožovací orgány, jak to známe u ryb, a nebo prostě žije v odloučení, z nějakého důvodu prostě se nemůže rozmnožit. Jak dlouho by asi žila a do jakých rozměrů by byla schopná narůst? To by mě docela zajímalo, ono o těch chobotnicích se ví málo a je dost možný, že tohle se neví. A že jestliže máme nějaké historky o gigantických chobotnicích, co když to jsou prostě přerostlí jedinci, kteří se nerozmnožili a kteří z nějakého důvodu vyplavali ze dna, protože ty chobotnice se držejí u dna a jako moc na volný moře nevyplouvají, nebo jak do toho vodního sloupce, do toho prostoru. Takže to by mě zajímalo, chtěl bych se na to nějakého odborníka na chobotnice zeptat, protože narazit na nějakou takovou přerostlou chobotnici musí být docela děsivý. Čili kryptozoologii jako možnost objevu nějakých kryptidů bych tedy úplně stoprocentně nezavrhoval, nechávám si tam otevřený vrátka a doufám, že to bylo dost optimistické zakončení pro všechny fanoušky kryptozoologie. Tak. No, děkuju. Tak já ti moc děkuji za krásnou přednášku. Jasně. A teďka teda ještě než si Dan natočí pítí, tak připomenu příští týden, to je 1. září, přednáší David Černý, bude to o etice války. A teďka teda se můžeme pustit do diskuze, takže prosím Petře. Jenom, jestli je vůbec nutná větší chobotnice? Ty jsi říkal 9 metrů. Prospětí, myslím, no. No, tak si to představme. Jsme v učebně, kde tato část má zhruba půl metru. To znamená, že reální rozpětí v tuhle chvíli je tamhle po tu lavici, po ten konec té lavice. No, jako je to pořád, asi to není zapotřebí, jo? Jo, jako když víme, jak rostou ryby od hospody k hospodě, tak zhruba asi tušíme, že no setkání s takovouhle chobotnicí může zvětšit na 20-30 metrů úplně v klidu. Jasně, ale ona má i ty zakončení docela tenký, takže ona v reálu
nemusí působit tak mohutně. Ale jo, jako máš pravdu. Když si vezmeme, jak jsi to říkal, no, jako ryba roste od hospody k hospodě a stačí takovýhle setkání a za dva dny je to 50-metrová chobotnice. No. Tak ještě je tady otázka z chatu na aktuál, nebo na něco, o čem jsi mluvil před chvílí. Jaké jsou ty šílené názory Tima Flannerho? Jo. on je takový fanoušek původních ekosystémů a tak například navrhuje do australského ekosystému nasadit varany komocký, který by nahradili vyhynulej druh varana, který byl mnohem větší. Teď nevím, jak se jmenuje. Megalania. Jo, Megalania, přesně. Tak protože ten tam relativně nedávno vyhynul, tak Tim Flannery navrhuje dát tam přirozený, nebo nejbližší přirozený predátory, aby se vlastně jakoby rekonstruoval ten ekosystém, takže dovíst tam varany. Navrhuje například zavíst slony do Severní Ameriky, kde nedávno vyhynuli chobotnatci a tak dále. Takže jako některé ty jeho názory jsou jak atomovky na Marsu, ale pořád jako je to chlapík. No. Tak a ještě tam byla otázka, jestli věříš v existenci Olgoje Chorchoje. Já nevím. Jako vzhledem k tomu, že už Jaroslav Mareš si pohrával s myšlenkou, že by to mohl být nějaký druh jedovatýho plaza, jak známe takový ty korálové cihat. Ale prostě máme druhy jedovatých plazů, který mají zaoblený ocas a jsou jedovatý, můžou třeba ne usmrtit kousnutím, ale být nepříjemný, jako už jenom to kousnutí se může zanítit. Tak je třeba jedna z možností, že to může být tady ten neznámý ještěr, který je třeba jedovatý extrémně, že může jako usmrtit jako užovka třeba. Takže zase jako úplně bych to asi nevylučoval, kdyby to bylo nějaký takovýhle zvíře, ale asi na červa z románu Duna asi tam nenarazíme úplně. Vlastně jako já ani nemůžu říct, na jaký kryptidy věřím nebo nevěřím, protože tohle jsem ještě tak nějak jako na Bigfoota nevěřím takhle. Díky, další otázky. Ak dovolíte, spomínali jste několikrát pana Jaroslava Mareša jako takého serióznějšího autora, nie z rangu úplných záhadologů a pošukov. Ale můžem vám povedať, keď jste ho spomínali, že já svojho času som na něho narazil dosť konkrétně a nemal som z toho dobrý dojem. Svojho času asi pred 20 rokmi ako člen komisie predsedníctva Slovenskej akadémie vied pre popularizáciu vedy som oslovil jedného jeho údajného spolupracovníka, naozaj reálne existujúceho mladého slovenského vedca, ktorého uvádzal vo svojich knihách ako svojho pomocníka, spolupracovníka, najmä na juhoamerických záležitostiach. No a oslovil som ho, či môže verifikovať to, čo pán Mareš uvádzal s konkrétnym uvedením jeho mena. Dostal som veľmi vyhýbavú odpoveď, keď som poznamenal, že tým dáva šanc svoje vedecké meno vlastne, že sa mám obrátiť len na pána Mareša, ktorý ovšem samozrejme nereagoval. Pre informáciu obecenstva pán Mareš uvádza tak fantasmagorické veci ako Stolová hora, ktorá je údajne vymazaná aj zo satelitných map. Ona je tá oblasť vymazaná kvôli pašerákom drog. Alebo to, že tú Stolovú horu chráni americká armáda, čo je politicky aj inak absolútne nepredstaviteľné a žiaden iný zdroj, záhadologický alebo tobož seriózny, nepotvrdzuje nič. Ako náhle sa dostávame k tézam pána Mareša, vždy sa oblúkom nakoniec vrátime ako k zdroj len k jeho vlastným tézam, čo je veľmi neobvyklé v svetovej literatúre. To by bola prvorada senzácia. Takže stručne moja otázka, aký vôbec dôvod máte, nerozumiem tomu, prehlasovať zrovna pána Mareša za serióznejšieho autora? Takhle, ja som to tam... Dvě věci k tomu. V první řadě ty jeho pozdější knížky, jako třeba ta Kurupiry, nebo já nejnovější, co jsem od něj četl, bylo Záhadní opolidé, to mi přišlo už jako docela dost přes čáru, nicméně
Co se týče těch jeho prvnějších věcí, jako je třeba tohlensto, tam ještě takový jako bláboli úplně nebyly a spíš bych řekl, že tady v těch starších knížkách jenom tak jako nahazoval nějaký možnosti, netvrdil nic konkrétně. A za další byl jsem někdy, to byly časy, kdy jsem byl na střední a na vysoké škole a v kontextu té ostatní záhadologické literatury mi tyhle starší jeho knížky přišly v celku fajn. Je ale pravda, že třeba čet jsem ty záhadní Opolidé, tam už mi to přišlo hodně jako takový divný a tu Kurupory jsem tady z těch důvodů ani nečetl, protože to už bylo hodně konspirační a jaký byl, já nevím, já jsem se s ním nikdy osobně nesetkal, takže v tomhle bohužel nemůžu sloužit. Díky, další otázky. Měli jsme tady ještě něco z chatu, takže já to teda použiju teď. Já třeba vím, že on byl velký zastánce těch Reincových fotografií. Doufám, že se k tomu dostanu. A tam jsme se zprostředkovaně dostali trošku, jako trošku do křížku. V jednom videu na YouTube jsem to kritizoval, je pravda, že jsem byl docela jako nevybíravý, to video jsem smazal, ale je fakt, že zrovna tohle z toho se těžko uhádá. Pan Mareš to obhajoval. Já si myslím, že máme jako všechny, jak to říct, prostě máme právo to kritizovat, protože je evidentní, že ty fotky nejsou v pořádku. Tak, takže tady máme dvě otázky. Máte nějaké aktuálnější informace k čínskému výskytu jarana, obří hominid dávaných do souvislosti s možným přežívajícím gigantopitékem v oblasti Shenongia v provincii Hubei? A ještě nějaké novější informace k orang pendekovi na indonéských ostrovech? Jaren, ano. Co se týče jarena, ten je z Číny a z Vietnamu, ne? A z Laosu. Nic nového nemám. Osobně si myslím, že jaren patří do toho ranku těch klasických hominidů, záhadných opolidí a tak. Ale nic nového k tomu nevím. Co se týče toho gigantopitéka, tak ono Gigantopithecus nevypadal tak, jak si ho lidi představovali třeba před 30-40 lety, čili nevypadal jako Bigfoot. Dneska se ví, že Gigantopithec vypadal spíš jako obří orangután, nechodil moc po dvou, měl, prostě vypadal jako obří orangután. A je hrozně zajímavý, že tomuhle popisu odpovídá záhadný opočlověk Tua Jeua, myslím někde z Indie, ale jako zase to samozřejmě neznamená nic. Ale k Jarenovi bohužel žádný novinky nevím a kdyby ho objevili, tak bych snad o tom něco věděl. Ale zatím mám pocit, že to je podobný. Ono těch hominidů je strašně moc. Joují v Austrálii, Golub Javan na Sibiři a na Kamčatce a na celém světě jsou nějaký. A k tomu Orang Pengovi, tam byla ještě ta otázka, ty jsi o tom tady už trochu mluvil, ale jestli ještě něco? Já jsem mluvil, Orang Pendek, no nevím nic, musel bych se podívat, ale zatím, že by se tím někdo zabýval, je to možný. Já si spíš myslím, že Orang Pendek jakoby vymřel a že spíš se pohybuje v těch legendách. A jak dlouho můžou přetrvat legendy? Narazil jsem na spoustu jako rozporuplných informací. Někdo tvrdí, že to jsou maximálně, já nevím, 5 generací. Někdo tvrdí, že to můžou být i 1000 let. No, to je otázka. Tome? Tak to je vlastně to, co jsem chtěl vlastně podotknout, že třeba u těch australských domorodců tam se aspoň tvrdí, že některé ty jejich legendy třeba jsou vzpomínky na tu megafaunu, která vymřela před minimálně jako tisíci, možná 10 000 lety, takže v některých těch případech
U těch kryptidů by se dalo uvažovat i o tomhle, když to jsou prostě tvorové, ne teda dinosauři zrovna, ale něco, co vymřelo jako někdy v poslední době ledový nebo tak. Tam je ještě, co, jak jsi mě na to navéd, tak vlastně tu paměť může dost podpořit skalní malby, že jo? V Austrálii jsou známý malby, který nejspíš patří vyhynulýmu tvoru Tylacoleo, myslím se to jmenuje, takovej dravej vačnatec. No, jako... Je to, asi jo. Který má být vyhynulej, už já nevím jak dlouho, ale na těch skalních malbách, těch původních obyvatel, který jsou hodně starý, tak tam ho máme zobrazenýho, podle toho, my známe kosti samozřejmě toho tvora, víme, jak zhruba vypadal a perfektně se shoduje na ty malby, kde je dokonce vyobrazený i v barvách, takže víme, že byl pruhovaný třeba. Takže je možný, že díky tady tomu umění těch starých domorodců nebo těch starších kultur, tak ta paměť se ti mohla líp podpořit a tím by to díl vydrželo, nějaká takováhle pověst. No. Takže to je klidně možný. No jako ještě jako na okraj by se dalo podotknout, že v době, kdy vznikaly ty ztracené světy a tahleta literatura, tak neexistovala žádná představa, kdy vyhynuli ty dinosauři, že jo? Nebyly žádný fyzikální metody datování, takže se věřilo, že dinosauři tady běhali před 5 miliony let a to pak jako to jejich přežití na nějaký stolový hoře vypadalo mnohem věrohodnějíc než dneska. To je pravda, no. To je dobrý point, to jsem zapomněl. Je fakt, že vlastně v době, kdy Conan Doyle psal Ztracený svět, tak se o stáří světa toho moc nevědělo. No. Tak nevím, kdo z vás zdvou se zase první, ale dáme tady prostor. Já bych měla jenom dvě takové připodotknutí. Jednak teda tady právě k tomu, jak dlouho vydrží to předávání, tak v těch kulturách, kde je opravdu ta ústní tradice, tak tam se opravdu zjistilo, že se ty legendy fakt můžou předávat několik tisíc let. Je to doložený, že třeba některé, třeba i naše dnešní pohádky, že se to prostě nějakým způsobem už vyzkoumalo, že jsou prostě třeba starý 80 tisíc let ty nejstarší. Takže jako není vyloučeno, že opravdu jako některé ty věci můžou být prostě vzpomínky na nějakou tu megafaunu z té doby ledové, co se prostě zachovala. Potom teda další věc, ta gorila, pokud se nemýlím, tak ta byla biologicky popsána v roce 1901, což bylo jako relativně nedávno. Já mám informaci, že byla objevena, já jsem to dal hned, to bude? Ne, to mám tady. Pozůstatky gorily byly poprvé jako... Takhle, skazky byly mnohem starší. První pozůstatky gorily, lebka nebo nějaká srst, byly přivezeny do Evropy v roce 1847 a byla popsána, jako kdy přesně byla popsána, nevím. Teda mám pocit, že byla až někdy v 50. letech 19. století. Já jsem si to sem nepoznamenal. Ale že ten výzkum opravdovej byl až v těch 20. letech 20. století. Nevím, že by byla popsána v roce 1901. Ale jeden, že opravdu 1901. To vyřeší Google. To vyřeší Google. Můžete to někdo vygooglit. A potom teda ještě další věc. Já teď opravdu nevím, jestli to byl pan Mareš nebo pan Mackrle. Pana Mackrleho jsem se s ním osobně setkala. Byl to strašně příjemný, milý člověk. Ale jeden z nich měl ve své knížce jako takové, té, řekněme, relativně střízlivé, tak tam měl právě něco v tom smyslu, že spousta těch kryptidů, že to nemusí být neznámý zvířata, ale že to můžou být opravdu známý zvířata, který se pouze vyskytují v prostředí, kde je nečekáme, nebo že to případně můžou být netypičtí jedinci, že to prostě můžou být mimořádně velcí jedinci, netypicky zbarvení jedinci, nebo prostě něco takového. Uváděl tam právě opravdu teď nevím, kdo z nich jako nějaký příklad, že se kdesi snad v Itálii nebo kde protrhl břeh nějakého jezera, vytekla od tam většina vody a oni tam zjistili, že se tam vyskytuje asi 5metrový jeseter a absolutně nikdo nechápal, kde se tam ten jeseter nabral a byl tam pouze jeden.
Jo, jeseteři jsou zábavní v tomhle směru. No. Jako vizi jeseteři jsou super, protože... Ale dost, to jsem odbočil. Já mám pocit, že to by... Takhle, mohli to být oba, ale četl jsem to ve starších knížkách Jaroslava Mareše, kdy třeba harpy toho dravce opeřenýho, kdy taky jako říkal, že ty pozorování za nima může stát harpie, která vlastně je jako dravá, velký dravec, který opravdu zabíjí opice docela drsným způsobem a může dojít k záměně právě tady z toho. A většinou to pozorujou že cestovatelé z Evropy a tak, který třeba to nemusí tušit nebo kdo ví co. Takže myslím, že v těch starších knížkách jsem to četl i u pana Mareše tohle z toho. Jo. Já jsem chtěl poznamenat k těm zvířatům v netypických prostředích, jo. No. Že my si třeba neuvědomujeme, že dobře, krokodýly běžně se vyskytují v nějakých řekách, bažinách a podobných věcech, ale mořský krokodýl cestuje taky stovky kilometrů od pobřeží. Mořský krokodýl je super, no. Mořský krokodýly byly popsaný jako reálně pro nás vlastně hrozně pozdě, takže spousta těch středověkých a no spíš jako raně novověkých příšer můžou být krokodýly, které opravdu byly spatřený jako stovky nebo i tisíc kilometrů od břehu, že jo? Jo, to taky, no. Jako těch možností je strašně moc, navíc mořský krokodýl je snad největší krokodýl na světě, takže je obrovský, to člověka zaskočí, ale to třeba i kytovci, který se řekama dostanou hodně hluboko do vnitrozemí, to se taky stává a najednou prostě nějaká velryba je dost daleko od moře a lidi to vidějí a jsou z toho zmatený. Ty zvířata prostě dělají šílený věci, no, takže... Tak. Ale krokodýl mořský, toho mám rád, no. Tak prosím. Chtěl jsem se zeptat na takovou věc. Ve středověku i ve starověku spousta potvor, příšer a tak dál, byly typicky sauroidi, typicky ještěři, ať už byli vícehlaví nebo jednohlaví, ale vždycky, téměř vždy se jednalo o zástupce nějakých takových plazů, ještěrů. Jak je to v jaký době se bavíme, jako ono někdy to je dost neidentifikovatelný, já když to vezmu tady na začátek, no tak tady máme ty potvory, jo, tady, a ono jako třeba tady u těch ryb můžeme vidět, že oni, mám pocit, že to moc nerozlišovali. Já když jsem viděl starý nákresy slona, tak on byl takový jako... spíš Pokémon, jako nedovedl bych říct. To jo, ale to, do čeho vrážel svatý Jiří Kopí, byl evidentně drak a dokonce křídlatej. Jo, no tak svatý Jiří... To... A takových draků tenkrát... To už je spíš jako o legendách, jak se proměňovali v průběhu času a jak vlastně, když jsem přicházel o křesťanství, jak nahrazovalo ty původní pohanské legendy. Tam bych asi úplně jako reální zvířata moc nehledal, no. Nebo jako, asi by taky šli, ale určitě bychom se často dostali k něčemu normálnímu. Ano, no, tam velkou roli hraje symbolika a tak, takže jako svatý Prokop skrotil čarty a já nevím co. No. Tak já zase použiju tady něco z chatu, protože tady máme nějaké poznámky, otázky. Takže poznámka. Olguje Chorkuje prokazatelně vymyslel americký novinář, pak se to uchýtilo v sovětské povídce, dá se to dohledat. Jo, tak to je možný, to je možný. Mám dokonce pocit, že jsem tu povídku i čet. Ale tohle jsem nevěděl, ale většina tady těch kryptidů má vlastně podobný původ. Jo? Třeba zrovna ten Mokele Bembe, to je v podstatě to samý. Pak je tady něco k tomu australskému varanovi, že měřil 6 metrů, 500 kg a byl nejspíše vyhuben a ranými Australci před cca 40 tisíci roky. A ještě teda navrácení chybějících ekologických forem, třeba sloni do Ameriky, není principiálně úplně nesmyslné. Umožnilo by to stabilnější fungování v uvozovkách přirozených ekosystémů. No, já pana Flandry, jako přijde mi to divoký, ale... Nedovolím si pana Flannery ho vůbec jako kritizovat. Je to, jako, mně by se to líbilo takhle. Já jako,
proti a ještě je tady poznámka k panu Marešovi. Mrzí mě, že tam nejsem. Setkal jsem se osobně jak s panem Marešem, tak s dalším naším známým zahradologem Ivanem Mackerlem a u nich obou bych požal za přínos popularizaci. Jo, jako ta popularizace. Hele, třeba takhle. Já jsem si povídal s panem Robovským o Vakovlkovi a zjistili jsme, protože jsem připravoval nějaké věci, a zjistili jsme, že vlastně jsme vyrůstali na stejných knížkách od pana Mereše, že vlastně jako pana Robovského to dovedlo ke studiu skutečné vědy. Mě to dovedlo, nevím kam jsem. Tak a ještě poslední poznámka. U australských aboriginců jsou známá takzvaná kadimakara, což jsou takzvaní snoví tvorové, tedy velmi prastaré vzpomínky na kdysi žijící tvory. Kadimakara, jo, o tom jsem slyšel. No, nevím, co to je. Dobrá poznámka, tak. Tak ještě někdo něco? Zase, že ne, takže můžeme se přesunout teda do hospody a ještě jednou tak jo, děkuji za krásnou přednášku i za zajímavou diskusi. Já děkuji za pozvání. A uvidíme se tady za týden na přednášce Davida Černého a teďka teda se s vámi loučím. Kdo chce, tak s námi může jít teda do restaurace a mějte se pěkně.